Čeká nás poslední kolo Gambrinu Sige a před námi je už pouze poslední otazník, a sice ten nejdůležitější, kdo získá titul. Trochu to vypadá, jako by ho ani jeden z týmů nechtěl, jak Plzeň, tak i Sparta v posledních kolech ztrácí, a hlavně nečekaně ztrácí. V tuto chvíli je rozdíl dvoubodový a Sparta musí jasně hrát na vítězství s Duklou, která je ve fazóně a určitě to Spartě neodevzdá. Na druhé straně Plzeň nestačí v Hradci a ani remíza, musí hrát na vítězství, bude to mít strašně těžký, protože takhle motivovaný hráče Hradce jsme asi už dlouho neviděli a ve druhé lize uvidíme jen velmi těžko. Nicméně já odhaduju, že obě mužstva ty své zápasy zvládnou a získají 3 body, to znamená, že z titulu se bude radovat Plzeň. Myslím si, že po tom průběhu sezóny asi i zaslouženě, protože těch výkyvů měla nejméně, přestože zrovna poslední 2 domácí nezdary se Slaví a z Liberce jsou živé paměti, tak si myslím, že za ty výkony celou sezonu si to Plzeň asi zaslouží o trochu víc. Na to se samozřejmě historie neptá, ale podle mého je Plzeň teďka tomu titulu blíž a tu svoji pozici udrží.